Ahojte, já jsem Andy a vítám vás u dalšího Andy Talku. V dnešním Andy Talku bych chtěl probrat jedno takový téma a to je nová YouTube skupina, kterou jsem založil společně s Neroxem a jmenuje se People Making Videos a ne Společně na vrchol. Vlastně Nerox se napadlo, že bychom mohli založit takovou skupinu a řekl, jestli bych do toho nešel s ním. Já jsem teda zpočátku váhal, jako ne, že bych do toho s ním nechtěl jít, ale prostě hlavně kvůli času a tak dále. Ale řekl jsem si, že by to mohl být dobrý nápad a nakonec jsem do toho šel. Skupinu jsme teda založili nějak 20.2.2014, myslím, že možná založená byla dříve, ale od tady toho data nějak tak funguje. Zatím myslím, že to je úplně skvělý, členi jsou tam parádní, třeba ze členů můžu vyjmenovat Anioli, Raduna, Han, Cabi, Kavi, Elfika a tak dále, taky Meteoras, Haxor, Multiminer, MineSK, BNB Videos, Remy a to je možná tak asi všechno. Jinak určitě se můžete v popisku podívat na web, a i Facebook stránka tam bude, a tam najdete všechno důležité. Na Facebooku najdete ty nejnovější informace a na webu vlastně najdete, co to je za skupinu, kdo za tím stojí, profily členů, který se ještě budou trošku upravovat a nakonec taková poslední záložka je tam videa členů, kde naleznete videa od členů tady té skupiny a ti členi si tam ty videa dávají sami, takže je to jenom na nich, kdy tam to video vloží a kdy ne. Já teda doufám, že se vám tato skupina bude líbit, případně byste se třeba chtěli stát jejími členy. Myslím, že o skupině tam máte takový formulář, který stačí vyplnit a poslat zprávou na Facebook page a my to pak s Neroxem zhodnotíme a na základě našeho posudku budete přijati nebo nepřijati. Když nebudete přijati, nejspíš nedostanete žádnou zprávu, když budete přijati, napíšeme vám samozřejmě a taky se podívejte do záložky o skupině, kde naleznete i naše podmínky. Nejsou nějak složitý, jde vlastně jenom o to, že naše logo, který stáhnete na stránkách, umístíte nějak do banneru, můžete si ho libovolně zmenšit, ale ne aby zase bylo nějak moc miniaturní. A dále v popisku nebo v sekci o kanále nebo za kanálem budete něco mít prostě napsaný o této skupině. A nejlepší třeba, kdybyste v popisku měli odkaz na web nebo na Facebook, to je vlastně jedno, aby vlastně jak členi vlastně věděli, že jste tam s nima, tak vlastně vaši diváci vůbec tady o té skupině se nějak dozvěděli, tím pádem by se tady o té skupině dozvědělo čím dál tím víc lidí a prostě pomohlo by to, může to pomoct jak vám, tak celé té skupině. Jinak bych se vás taky chtěl teď na závěr zeptat, jestli by vám vadilo, kdyby třeba tolky vycházely častějc. Neříkám, že by to vycházelo třeba úplně strašně moc často, ale já myslím, že vždycky nějaký to téma by se našlo a třeba jestli by vám vadilo, kdyby třeba talk byl každý týden nebo ob týden. Takže myslím, že dřív jsem ty talky vydával tak docela nepravidelně, třeba po 3 týdnech, po měsíci a teď poslední dobou se mi zdá, že ty talky vycházejí fakt často. Takže bych se vás chtěl fakt zeptat, jestli by vám to nevadilo a teda když tak mi napište dolů do komentářů, jaký na to máte názor. A já myslím, že to není že je to zbytečný prodlužovat tady ten talk, jelikož by to bylo zbytečně dlouhý a nebavilo by vás to už poslouchat. Řekl jsem to nejdůležitější a to je hlavní. Takže já se budu těšit u dalšího videa a zatím ahoj.